Dobrý den, vítejte u nového videa a tentokrát to bude stavba mého prvního počítače. Základem tohoto počítače bude procesor Intel Core i5 z řady Coffee Lake, který bude chladit chladič od Silentium PC, konkrétně Spartan 3 Pro. Osazeno to bude v základní desce ASRock Z370 Pro 4, ve které bude také 8 GB operační paměti, grafická karta Nvidia GeForce GTX 1050 Ti, 1 TB hard disk se 7200 otáčkami a celé to bude napájet 500W zdroj od Zalmanu. Celá tato sestava bude osazená ve skříni Evolveo R04. Tak a nyní už se pojďme dát do samotné stavby. Začneme osazením základní desky. Když si rozbalíme, tak zde najdeme manuál, krytku zadních konektorů, SATA kabely, tady k šroubečky na M2 disky, které je do počítače možné osadit. Ten tam teďka není, protože počítač byl stavěn s omezením ceny, takže M2 disk nevyšel do ceny. Tak a zde už máme samotnou základní desku, tak ho patrně vytáhnu. Krabici si tady odhodím. Tak, to si vytáhneme z balu. Tak. Deska zde má celkem 4 sloty na RAM paměti, tady je slot na procesor. A tady jsou PCI Express porty s tím, že tady jsou 2-3 rychlostní a také zde můžeme najít sloty na M2 disky, jeden je tady, druhý je tady a tady je M2 slot na Wi-Fi kartu. Tak začneme instalací procesoru, který už jsem si tady připravil a vytáhl z krabičky. Takže odklopíme tady slot vlastně chipsetu, nebo ne chipsetu, ale slot vlastně na procesor. Tady tuhle krytku můžeme patrně vyloupnout. No. Taky vyloupovat nebudeme, nechci to nějak poškodit. Tak a teď je důležité se podívat, kde je tady na tom krytu. Je tady, vy to asi neuvidíte, ale tady v tomto rožku na tom černém plastu je nakreslená šipička. Stejná šipička je i tady v rožku na procesoru, což znamená, že tato šipička musí na tuhle stranu k šipičce v tom chipsetu. Ona tady u toho slotu přímo není vidět, ale tady je na krajíčku té desky, tak je tam tak jakože přetažená lehce. Tak. Slot tedy, procesor teda vytáhnu z krabičky. Tak. Pokud byste nenašli šipičku, tak procesor má i tady takovéto zoubky, dá se říct, díky kterým taky můžete strefit to, kam to osadit. Teď je potřeba to velmi opatrně položit do toho slotu, tak, abyste neohnuli žádnou z těch paciček. Tak, to můžu udělat. Procesor jsme osadili a teď ho můžeme, měl by sedět na místě, lehce to vyzkouším a teď, když ho tady takhle tam budu docvakávat, tak by měla vyskočit, jo, tak vidíte, že tady vyskočil ten kryt a procesor máme osazený. Tak, procesor nám drží, měl by být v pořádku a nyní se můžeme pustit asi do osazení operačních pamětí. Já si jenom najdu, do kterého slotu je mám osadit. A tak, podle návodu můžeme teďka osadit paměti. Celkově tu máme 4 sloty označené jako A1, A2, B1 a B2. Pokud bychom měli dvě paměti, tak to osadíme do modulu A2 a B2, aby bylo možné použít dual band.
Jelikož máme ale jenom jeden modul, tak já ho osadím tady do slotu A2. Stačí odklopit na jedné straně. A vytáhnu si tady kus naše paměti. Tak ještě je dobré se podívat, jestli na těch pamětech nikde není nalepený něco, co by mohlo vadit jakoby zahřívání, ale žádné folie tu nevidím. Ani na nápisech nic není, takže to můžeme osadit. Paměť nám tam zacvakla. A teď se můžeme podívat na instalaci chladiče procesoru. Tak tady máme chladič a já to teďka vytáhnu a podíváme se na to, jak se přidělává. Samotný chladič vypadá takto a teď co je důležité, si musím rozmyslet, jak chci, aby mi foukal z něho vzduch, což pro mě je, že ho chci mít osazený takto, aby mi vzduch foukal směrem k zadní straně. Tak. Tím pádem musíme nejdřív osadit základnu tohoto chladiče na desku a potom se do ní teprve nacvakne samotný chladič. Si ho posunu tady sem. Tady máme součástky k němu. Máme tu chladicí pastu. 4. Tady tyto zarážky, které se dají osadit do dvou pozic tady na tom chladiči. Když tady dám vám blíž, se to zaostří kamera, doufám. Tak, tady jsou dvě zarážky, tak na slot 1151, který používáme my, tak to musíme do té vzdálenější. Takže, takto, to nacvaknu do všech 4. Tak, nyní bychom měli, teď můžeme se rozhodnout, zda chceme nejdřív natřít na procesor chladit teplovodivou pastu, nebo nejdřív nacvakneme ten okruh, tady takhle, okolo toho procesoru, což já si myslím, že bude jednodušší nejdřív nanést tu pastu, jestli je odlomen kousek papíru, který to pak rozetřu. Tak. Máme teplovodivou pastu. Já ji nanesu takhle doprostřed trochu. Rozetřu ji po celém tom procesoru. Je to prakticky jedno, jestli dáte trochu té pasty doprostřed nebo ji takhle rozetřete, protože stejně ve chvíli tam se připlácne ten chladič, tak ten má takový tlak, že i když byste to nechali jenom v prostředku, tak tu pastu jakoby nebo vytlačí to až ke krajům. Tak, a to pěkně rozetřem po té horní části. Tak, to si myslím, že by mohlo stačit. Tak, teď tam nasadíme ten okruh, vlastně tu základnu toho chladiče. Tak to tam nacvakneme do těch dírek, pro které je to určený. Tak, tam padlo úplně přesně, takže si myslím, že to je v pohodě. Tak, teď už si můžu odělat tenhle. Tak, z chladiče. Teďka je důležité z chladiče sundat tady tu spodní vlastně folii, která chrání tu vrstvu dotyku. Tak, chci chladič mít takhle. Takže vezmu. Tak, jak se podívám, jo, kabel mám mimo. Takže by s tím teďka neměl být žádný problém.
Takhle ho vezmu a osadím na ten procesor. Tak jo, a ještě jsem udělal jednu chybu, takže jsem tam neosadil tady tyhle ty. Takže ještě jednou, ještě ten chladič z toho podělám. Na vteřinu, jenom ho takhle, abych v něm nebyl ten tlak. Znovu zasadím zpátky tu základnu. To se mi moc nepovedlo tohle. Tak a teď se tam zatlačí tady ty. Tak. Ty pojišťovací šroubky. Tak. Teď už by to mělo být v pořádku. Tak. Teď to můžu docvaknout. Tak. Tak, chladič máme osazený. Drží tam pevně, základna nám taky drží už. Když už jsem do ní nacvakl tady ty černý šroubky, tak to byl trošku fail, že jsem si to nepohlídal. Ale bohužel. No a teď se nám zbývá jako poslední věc, takhle to vypadá. Tak tady máme kabel od chladiče a ten zapojíme do slotu na chlazení, který na téhle desce se nachází tady, je tady napsáno CPU fan, takže to je vlastně větrák toho. Větrák chladiče, teda větrák chladiče, větrák procesoru. Tak a je potřeba nasadit velmi opatrně, abyste si neohnuli ty piny. Takže vidíte tam nic ne. Tady vám můžu přiblížit, kde je ten. Tady předtím ukázal, kde je. Jo, tady vidíte, jsou ty čtyři piny a CPU fan napsáno. Takže do toho se zapojuje ten chladič procesoru. Tak. Tam opatrně osadím. Tak, já zapadl tam. Tak, to je v pořádku. Tak, to máme. A tím pádem teďka už se můžeme pomalu pustit asi do instalace té základní, nebo osazení té základní desky do kejsy, no. Tak zde už máme samostatnou kejsu. Tady vidíte, jak vypadá zepředu. Já si otočím, nejdřív z tohohle boku uděláme si bočnice. Se oddělávají tak, že se oddělají tady ty takovéhle šroubečky. A ta bočnice se celá jakoby posune kousek dozadu a vyklopí směrem ke mně. Takže to vezmu, zatlačím, takhle vám vyskočí a ke k sobě. Jednu bočnici si odložím tady bokem. To stejný uděláme na druhé straně. Tak, a co v kejse máme? Máme tu přidělané přesně konektory, jsou to konektory na USB 2.0, USB 3.0 dopředu, na vlastně jacky, takže asi na mikrofon a na sluchátka. Pak tato skříň má také dva podsvícené větráky. A poslední věc, která je, pak jsou tady různé šroubečky v příslušenství. A kromě toho, tak zde máme různé konektory na vlastně předek na ledku zapnutí a vypnutí, tlačítko resetu, vypnutí a podobně. Takže já teďka všechno uvolním a pustíme se do instalace. Tak. Nyní už tady máme samotnou kejsu,
A předtím, než budeme do ní instalovat desku, tak se musíme podívat, kde na desce jsou ty instalační dířky. Takže vidíme, že jsou tady tři pod sebou na levé straně, tady je jedna, další se nachází tady přibližně v prostředku a poslední jsou dvě tady na horní straně. Takže k tomu musíme přizpůsobit i ty instalační nebo distanční sloupky tady ve skříni, které jsou hodně důležitý, přesně proto, že pokud byste je tam nedali, tak si celou desku můžete jednoduše, velmi jednoduše vyskratovat a to by nebylo dobrý. Tak, tady palení máme dodaný. V balení tady máme dodaný šrouky a i s dalšíma distančníma šroukama, sloukama, protože tady jich je osazených jenom 6, ale tím tu máme 2, 4, 5, 7. Takže, co se tak dívám, tak tyhle z ty tři distanční sloupy by měly být správně na svých pozicích. I tenhle, tenhle a tento, pokud se nemýlím, ale chybí nám tady ještě jeden distanční sloupek v tomhle místě. Já se tady vezmu a semka ho našroubuju. Lehce ho utáhnu, ještě ať nám tam drží pořádně. Tak, to si myslím, že by mohlo stačit. Tak, a já si teďka... Teď ještě potřeba do zadní části, když si osadit tenhle... tohle vlastně krytku zadních konektorů. Takže takhle udělám. A ta krytka se dává vždycky zvukovýma konektorama dolů. Takže tady jsou to tyto. Takže já ho tam takhle zadu nacvaknu. Tady otočím, jen to vidíte. Takže takhle ho vezmu. A ona se nacvaká pravděpodobně. Jo, ona se nacvakává zevnitř. Takhle. Tak. Teď si myslím, že to je v pořádku už. Tak, takže krytku zadních konektorů máme osazenou. Tak, a já si teďka celou caseu položím. Jinak ještě předtím, než jsem spíš jak jsem si protáhl všechny kabely z předního panelu takhle dozadu, aby mi nezavazaly v přední části, kde se teďka budu pohybovat. Tak, já celou desku, celou caseu položím teďka. A na bok. Podívám se, jo, sam toho nevidíte. Zkusím nějak tady přidělat kameru a hned jsem zpátky. Tak, tady už máme pohled. Už máte teda lepší pohled na celou caseu. Zde vydělám kabel od větráku a myslím si, že můžeme osadit tu základní desku. Takže ho takhle vezmu. Začneme. Takhle ho dám vzadu na ty konektory. Dáme se, jsme se trefili nebo netrefili. Tak. Teď aktuálně máme desku na distančních sloupcích přesně, takže se můžeme pustit do uchycení vlastně těch distančních. Do uchycení té desky distanční sloupky. Já se na to připravím šroubovák a hned jdeme na to. Tak, já už tu mám nachystané šroubky, jsou to konkrétně tady tyto.
A teď je tam, teď celou vlastně desku přišroubujeme. Tak, základní desku máme přišroubovanou a teď můžu postavit, už postavit zpátky do svislé polohy a budeme instalovat další části. Teď už mám case ve svislé poloze a půjdeme do ní nainstalovat zdroj. Ten už jsem se tady vytáhl, připravil, bohužel zdroj to není modulární, takže musíme použít nebo musíme manipulovat se všemi kabely, které k tomu jsou dodaný. Ale ty já někam potom pouklízím a schovám tak, aby to vypadalo dobře. Takže teď ho posadím dovnitř a potom se vám ozvu. Ještě co chci říct, tak se budu snažit všechny kabely protáhnout tady touhle dírou nebo touhle dírou dozadu, do zadní části casey, aby mi tady tyka nezavazaly vepředu a potom jsem si dopředu jenom vytáhl ty, který potřebuju. Takže tak, abyste viděli. Tak, zdroj máme osazený, kabely jsou vyvedeny dozadu, aby mi tady teďka nezavazaly vepředu a můžeme se pomalu pustit do osazení pevného disku. Možná ještě předtím, než začnu osazovat, tak připojím tenhle větrák. Akorát přemýšlím, jak dlouho je ten molex, aby ho byl schopný vytáhnout dozadu. Jo, hodně krátkej. Takže teďka kam já ho připojím. Takže slot na větrák. Je. Jo, tady máme jeden větrák dole. A tady někde by měl být ještě jeden. Jeden větrák a ještě tady nebyl další, musí tady být další sled na větrák. Akorát ho teďka nemůžu najít. Jo, druhý slot je tady pod chladičem těsně. No takže já budu muset tenhle větrák napojit tady pod chladič a natáhnout k němu tenhle kabel. Což teda bude vypadat pěkně hnusně, ale bohužel mi z něho nezbyde. A budu muset připojit tady k nahoře 12V přívod k procesoru. Tady musím připojit základní desku a to všechno. Ale předtím ještě nainstaluju ten pevný disk, který se byl instalovat do těch šuplíčků. Tady jsou šuplíčky na celkem asi 4 disky. Tady vlastně 1, 2, 3 a 4 je tady dole úplně. A já ho dám teda tady do toho nejhornějšího. Takže pevný disk máme tady. Je to teda Western Digital Blue. A sadíme ho teda konektorama směrem ke mně. Takhle tady jsou vidět štířky na přišroubování. Já si k tomu vezmu šroubky, které jsou na to určené, což budou pravděpodobně tyto. Přišroubujeme tam. Jo, tam sednou. Jeden. Druhý. Ještě kejs otočím. A jo, tady máme spoustu kabelů teďka. Sem tady vedou.
Dělám Atari Group zbylý dva. Třetí. Ten, co vidíte. A čtvrtý. Bychom měli, tím pádem máme osazený pevný disk. Tím si myslím, že máme osazený úplně všechny komponenty, co máme. Tak. Ještě podívám. Ještě máme opravdu všechno osazený a vypadá to, že nemáme všechno osazený. Co nám chybí? Grafická karta. Tak a grafickou kartu já osadím tady do toho prvního slotu. Tady odklopíme tu krytku. Tak, které sloty kdy fungujou do manuálu, ale... Jo, přesně tak, takže tady do toho PCI slotu 2, tak semka připojíme grafickou kartu, jo, dáme ji semka, ať tam máme dost prostoru. Takže já ji tady vytáhnu z krabice. Tady máme. Karta vypadá takhle. A co ještě předtím, než tam budu osazovat, potřeba udělat, je, že když ji budu dávat takhle sem, tak potřebuji vylouknout tady ty dva, tyhle ty dvě zdířky, protože tady ta karta je za prvé dvouslotová a za druhé tady tato skříň má tady ty zdířky vylupovací, nejsou odšroubovávací, takže ještě musím tady zezadu vyloupnout. A je to teda tohle první. Takže... takhle vyloupnu. Když se mi to povede. Jeden slot, druhý slot, protože tady ta grafická karta je dvouslotová. Tak nevím, jestli nám tady nebude překážet tady ta... ...našířku, ta přepážka. Už se bojím, že jo, tak vidíme. Tady toto. Tak, teďka už by tam to mělo. Tam je ta grafická karta. Takže takhle ji vezmu. Vydáme do toho slotu. Tak. Tam je zmaknutá.
že je to všechno v pohodě. Tak, teď už tam jenom grafickou kartu přichytíme, přišroubujeme tady k dodanýma šroubkama. Dobrý, tak kartu budeme mít přichycenou jenom tady tím jedním šroubkem, to stačí, drží tam pevně. Tak, tady zezadu máme jeden DisplayPort, HDMI port a DVI výstup. Takže já teďka tam dosadím zpátky. Dosadíme tam zpátky tady tu krytku. Tak. No a tím pádem si myslím, že máme osazený úplně všechno. Všechno, co potřebujeme, a můžeme začít zapojovat kabely. Tak. Co potřebujeme zapojit? Začneme asi zapojením hlavního konektoru základní desky. A zde uklidím trošku na stole. A hned se na to pustíme. Tak. Co má tahle skříniště za výhodu, tak vám musím říct, že má prachový filtr, takže když bude chladič nebo když bude zdroj nastávat vzduch ze spoda, tak nebude plný prachu, což si myslím, že je určitě velká výhoda. A teď se mi tam určitě nepodaří nasadit správně zpátky. Mi zajel tady podstup pod skříní. Tak, chladič se mi povedlo správně nasadit zpátky. A teď se teda pustíme do zapojování kabelů. Takže, já začnu tím, že připojím tenhle větrák, tak připojím tady na ten konektor, který je asi nejhůř přístupný. Myslím, že jsem měl zapojit ještě předtím, než jsem tam osadil grafickou kartu. Ale bohužel už s tím teďka nic neudělám. Vůbec nic tam nevidím. Tak povedlo se. Měl by být nasazený. Tak. Ten kabel potom tady nějak přichytneme, aby jen tak neplandal. A to děláme až potom. Tak. Jsme udělali to nejhorší a teďka můžeme zezadu táhnout dopředu ty nejhlavnější věci, což je vlastně napájení základní desky, to je toto. Tam máme tady tuhle mezeru. Tak. A to patří takhle. Myslím, že to je tam osazený správně. Vypadá to, že to dosednutý tak, jak to má být. Takže to máme jeden kabel. Teď ještě zkusím tak jako lehce líp ohnout dozadu. Tak, dál. Sem nahoru musíme připojit napájení procesoru, což je třeba asi největší problém, protože jak jsem přišrouboval tu desku, tak se tam bude těžko protahovat. Tak. Zjistit, co z toho je napájení procesoru, což by mělo být pravděpodobně toto. Tady ten 8 pin. Před nic jiného to nebude. Jo, tohle jsou PCI Express porty. Jo. Vypadá na tenhle. Na tenhle port to vypadá. A já bych ho... jo, tak to jsem udělal chybu. No. Takže co teď? Já si zkusím povolit tu základní desku a protáhnout to tam a zadem. Protože jsem si neuvědomil, že tady nahoře už není žádný prostor na protažení kabelu.
Takže já povolím desku z těch lehci povytáhnu, protáhnu tam ten kabel a pak to zase přitáhnu zpátky. Jo. Tak, po poměrně dlouhým úsilí se mi povedlo zapojit horní 12V vstup pro procesor. Tak, a nyní se můžeme pustit na další věci, které potřebují napájení a kromě napájení taky prostě připojit do základní desky. Tak, máme tady USB 3.0, tady máme SATA konektory, takže pro disk. Tady dole máme potom připojení na vlastně přední panel. A tady máme USBčka 1, 2, 3, 4 a 5. To jsou USBčka z předního panelu taky. Pak jsou tam různě další konektory. Já si to podám. Od základní desky. Takže nejdřív budeme připojovat semka USB 3.0 ze čelního panelu. Takže na to si zase otočím kejsu. USB 3.0 je, teď tento kabel, modrý. Takže já se protáhnu tudyma dopředu. Jo, tady máme potom USB 2.0, HD audio, power LED a tlačítka na zapnutí, vypnutí. Takže zapneme USB 3.0. Tam vidíte, dobře tam vidíte poměrně. Takhle. Spíše to může zůstat klidně. Tak, co dál tady máme? Dál tady máme přední panel. Tak teďka budeme zapojovat tady ten konektor, ten první, do kterého se připojuje zapínání a obecně všechny možný další kabely z přední strany, takže já si tady protáhnu, jsou to tady tyhle ty tři kabely. Usínka. Nejlíp asi tady tím spodním. Tam. Takže máme tady power, hard disk letku a letky na zapnutí. Některá z nich je plus a která minus. A doufám, že barevný bude plus a nebarvný minus. Takže zapojíme power. Počkat, tady power LED plus a minus. Takže power LED plus jde doleva nahoru. Power LED minus jde hned vedle. Upřímně říct, že tam vůbec nic nevidím. Já si posunu světlo. Ať tam vidím je trošku líp. Jo.
Pod ně patří HD latky na hard disku plus a minus. No, takže tady je barevná plus, takže tím pádem tady bude taky barevná plus. Což znamená, že to patří takhle. Já se to měl zapojovat od spora. Ten měl být zapojený. Tady máme power. Power. Jo, a ten přesně nevím kam zapojit. Protože... Jo, vepředu není žádný reset button. Že se neměli mít zapojený reset. Zapojíme to takhle. Sem. A uvidíme, co to udělá. Power button je určitě zapojený. Tasku je, co ten kamerka vede ten druhý kanál. Tak, podíváme se, co máme za vedlejší konektory. Tady vzadu si vytáhnem tu stejnou dvířku. Poslední dva kabely z přední strany, což je USB 2.0 a USB 2.0, tak tady si se zaostří možná, tady USB 2.0 a HD audio, tak HD audio má tady k 2, 4, 6, 8, 9 pinů, na který přesně sednou tady do toho úplně krajního, kde otočím s tou s kamerou, to patří semka přesně, to vychází, takže já to tam taky zapojím, tak HD audio by měl být připojený, tak a USB 2.0 to je tenhle. Tak ten strčíme semka USB 1 a 2. Tak, tím pádem máme zapojený asi všechny konektory z přední části, ano. Tak přesně je. To pak tady nějak uspořádám vzadu ty kabely. Tak, a co teď nám ještě chybí zapojit? Chybí nám určitě zapojit Molex od větráku, takže jeden sem a druhý ještě od větráku zepředu. Pak SATA napájení k disku a obecně SATA jakože datový kabel. A tady vytáhnu od předního větráku, si vytáhnu kabel, si tady rozdělám. Tak. Ten se zapojuje tady ke... Jo, tenhle zase 300, takže já ho zapojím na tady na číslo 1, ten větrák. Jo. Teď tady ten Molex budu muset propojit. Já tady si vytáhnu jeden kabel od napájení, na kterým jsou dva Molexy, takže to zapojím sem a sem. Takže tady zezadu najdu kabel s Molexama, což je přesně tenhle. Tady vám ho takhle ukážu. Má takhle na sobě dva Molexy. Ten si táhnu tudyma dovnitř. Točím si kejsu a připojím. Ty větráky jsou podsvětlený, takže pravděpodobně proto potřebuji tady to přídavné napájení.
Přeště to pak tady nějak ještě líp vyvážu, ať to tady vypadá líp. No, uvidíme. Tak. Tím pádem máme zapojený větráky. Tady ten větrák ještě možná budu otáčet, protože jsem ho předělával a nevím přesně úplně, ze který strany fouká. Ale doufám, že bude foukat tak, jak si myslím. Nebo že se bude točit tak, jak si myslím. Tak, tím pádem máme zapojený. Větráky máme zapojený, základní disku máme zapojenou, čelní panel máme zapojený. Tím pádem potřebujeme zapojit už jenom disk. Tak na ten použiju SATA kabel, co je dodávaný tady k základní diskou. S základní diskou jsou dostali dva. Jeden je, má takhle, jeden ten konec takhle lomený. Tady, tak ať to vidí, co to zaostří. Tak. Takhle, ten lomený. A druhý ten kabel je takhle normálně přímý, oba dva konce. Já použiju ten... Ten, co má... já použiju ten lomenej, protože mě to tady vychází ten lomenej. Takže zapojíme disk. A tady ten lomenej. Tak. Ten se ta kabel protáhnu semka. Dozadu. Jo, vy tam nevidíte, že? To už oddálím trošku. Tak. Tak jsem zapojil lomený SATA kabel na disk, semka. Protáhnu si ho dozadu za skříň a tady ho vytáhnu tudyma a připojím ho semka do SATA. Do SATA konektoru. Teďka pěkně zavazí toto, ale tady ta deska má celkem 6 SATA konektorů. A zapojím, který tak je 0, 1, 2, 3, 4, 5, takže já ho zapojím do nuly. Takže možná ho zapojím do jedničky, protože ta nula, pokud by tady byly daný dvě M2 SSDčka, tak ta nula, pokud jsem správně četl návod, tak by se, tak ta nula se deaktivuje. Takže já ho zapojím až tady do té jedničky, do toho spodního. Tak to. To mělo být v pohodě. Tak, už tady v tom začíná mít docela bordel v těch kabelech. Poslední kabel, který potřebuju, je teďka zezadu. Ze zdroje musím vytáhnout tady k SATA kabely. SATA napájecí kabely, což jsou, tohle jsou molexy další. Tady dokonce dvakrát molex a ještě něco na konci. PCI Express kabely nepotřebuji, to jsou, to je případně na, kdybych tam měl výkonnější grafickou kartu, například, já nevím, 1070, 1080 a vyšší, abych, který potřebuji už externí přídavný napájení, tak na ty by se to hodilo. A já vezmu, použiju tenhle kabel, což je SATA. SATA napájecí kabel a ten si protáhnu asi tu spodní stranou, spodní mezerou. Tak a připojíme ho, ty kabely tu vrchem. Potom, já tam to pootočím, jen tolik vidíte. Tak, tady tenhle kabel jakoby pryč. Tyhle kabely potom budu potáhnu vrchem, až to budu vyvazovat. Tady je od toho. A tady připojím ten napájecí tu SATU. Které si vidím dobře, tak patří takhle. To by mělo být zapojený. Tím pádem teďka by mělo být všechno zapojený a já zkusím počítač asi připojit do sítě a zkusím ho spustit. Takže
oba menší střih. Tak, já jsem si připravil monitor vedle jenom ten a zkusíme teda zapnout zdroj. Vypadá to dobře a teď zkusíme zapnout celý počítač. Jo. Tak se nám rozběhl tady jenom. Protože se rozbíhá počítač. A zase se vypnul. Tak asi něco není v pořádku. Tak jo, tak počítač nám se jede. Když se podíváte, tak vidíte, jaké jsou pocícení modře. Naštěstí jsem nemusel otáčet, protože přesně fouká tak, jak jsem chtěl. Takže tady nám zepředu se vzduch nasává, fouká dovnitř. Takže jak jste mohli vidět, počítač se vám povedlo spustit. Jediný problém, který tam byl, takže byla špatně umístěna RAM paměť, protože v tom druhém slotu se prostě ten počítač furt zastartoval a nemohl naskočit, takže jsem musel posunout do slotu úplně nejblíž procesoru, kde už je teda správně. Teď už se teda pustím do vyvazování kabelů, což bude zrychleně a na konci se teda už podíváme na celý počítač, až pojede, až budou vyvázány kabely a všechno. Takže teď jdem vyvazovat. Ještě k tomu chci dodat, že kabely, který tady vzadu nepoužívám, který tady hodně, tak ty přetáhnu zase zpátky semka a budu schovaný tady dole pod harddiskem v tomhle prostoru. Máme výslednou podobu počítače s vyvázanými kabelama, tady jsou uklizený kabely, které nejsou používané. Tady jsem přichytil ten Molex a tady je vyvázaný kabel od zadního větráku, aby se nezapadával do něho. Z druhé strany tady jsem trochu ty kabely udělal, aby líp vypadaly, tady je přichycený, tady ty jsou přivázané k sobě. Přichycený tak, aby to nikde moc neplandalo, vypadalo to nějak hezky normálně. Tak, teďka už myslím, že můžeme počítač zavřít a to by bylo prakticky všechno. Zde již vidíte výslednou verzi, jak počítač vypadá po vyvázání kabelů a vlastně teď už se na něm nic měnit nebude. A z tohoto videa už to bude teda úplně všechno a doufám, že se vám video líbilo. Případně pokud chcete, tak můžete dát like nebo odběr, budu moc rád. Případně pokud máte nějaké dotazy k počítači, tak se můžete ptát v komentářích. Děkuji a to je vše pro toto video.